Obrazy z přírody a krojované panenky. Tak to je téma dnešní výstavy v galerii Lautner, kde nám svá díla představí paní Zdeňka Rambousková a Iveta Neoralová. Dneska je vernisáž výstavy dvou velice zajímavých paní. Jedna je ze Šumperka, paní Zdeňka Rambousková, a ta nám představuje svou malířskou tvorbu. Jinak ona je velice šikovná, je to grafička, kreslířka, malířka, sklářka, designérka. No a dneska se mi požádala, jestli by nám teda nepředstavila své barevné obrazy, protože ty se mně velice líbí. Od malička mě to táhlo k nějakému tvoření a malování a kreslení, až potom jsem teda šla na uměleckou průmyslovku do Uherského Hradiště, no a od té doby už se to se mnou táhne. Už snažím se malovat a tvořit, tak nějak kreslit, malování, prokládám to, jo, dělám i grafiku mimo to malování. A jakou techniku používáte? Nejvíc používám olejomalbu, poslední dobou akrylové barvy. V grafice je to perokresba, polygrafická tvorba, tak různě. Miluju přírodu a zajímá mě taky ekologie v poslední době. Jak lidé nakládají s tou přírodou, tak se snažím pro další generace zachovat tady takovou nějakou tu krásnou panenskou přírodu, kterou já miluju. Hodně chodím do přírody, tady například do plenéru. No a pak tady to stvárňuji na plátno. No a druhá paní, to je paní z Mohelnice, paní Iveta Neoralová, a ta pro změnu šije repliky našich českých a moravských lidových krojů. Kdy jste ušila svůj první kroj na panenku? Je to tak přes 10 let, určitě. To ještě maminka byla živá a ona dostala takovou panenku porcelánovou od mojí sestry a ty šatičky, když si s tím hráli ty děcka malí, když byli, tak oni ty šatičky vlastně roztrhali, tak jsem jich chtěla udělat nový. Tak jsem si říkala, do čeho bych je tak jako oblíkla, že? Aby jí to udělalo radost. Tak jsem nad tím přemýšlela, říkám, obleču do kroje. Protože ona vlastně pochází z Jižní Moravy, tak jsem si říkala, připomenu jí to dětství, takže to byla takové moje začátky. Kolik jste celkem ušila kusů? Víte, že ani nevím, možná těch 60 určitě, protože některý jsem jako dělala na zakázku, že se to lidem začalo líbit, taky chtěli mít nějaké asi vzpomínky, ani jsem to nepočítala. A jaká panenka je vaše nejoblíbenější? Každá, nedá se to říct, jako která nejoblíbenější, ale teďka vlastně dělám ty panenky čím dál tím větší. Snažím se jako sehnat jako velký, aby vynikly ty detaily. Snažím se prostě o těch detailech, aby ono to je o tím kroji, že ty detaily a sukínky, fiortochy, prostě jo, kraječky a je to o těch detailech a o těch kytičkách a nevím, prostě nedá se to říct, která je neoblíbenější, prostě všecky. Jak dlouho vám tak zhruba trvá ušít jeden kroj na panenku? Nikde nemám jako hodiny, abych si to stopovala jakože tak. A teďka si to stopnu, jak dlouho to dělám. Nikde to nemám, ale už jenom to, ta studie zabere času, že vlastně to se snažím jako nastudovat podle knížek, podle internetu, co tam dávají. To se mě snad ptá každý, jako jak dlouho, protože když to vidí tu panu, tak jak dlouho to asi trvá. Musím sehnat vlastně na to ty kytky, jako mašle, krajky a to všecko, takže kdyby se to mělo spočítat na čas, takže tak 2 měsíce, když řeknu třeba, já bych chtěla si, je to takový můj sen, ukázat těm lidem prostě ty kroje, všechny ty kroje, což je asi, já nevím, jestli to stíhnu do důchodu. Tak bych je chtěla ukázat všechny ty kroje, aspoň té Moravy, severní a jižní Moravy. To bych chtěla prostě ukázat těm lidem, tyhle kroje. Po ukončení tady té výstavy připravujeme s panem Šilberským výstavu Grafik ex libris.
pana Huka Šilberského jako vzpomínkovou výstavu na jeho tatínka.